Jmenuji se Petr Jenkner, nacházíme se v Maditě akciové společnosti ve výrobním závodě Jindřichův Hradec a naší inovací jsou syrovátkové nápoje Fitness. Při zpracování mléka nám vzniká syrovátka, kterou jsme do nedávné doby ještě nevyužívali. Syrovátku zpracováváme na nejmodernější technologii, na filtraci, která nám umožní její očištění a demineralizaci a následně tuto syrovátku obohatíme o ovocnou příchuť. Největší potíží při uvádění této inovace na trh nebyl vlastní vývoj nebo vlastní výroba, ale přesvědčení českého zákazníka, toho vlastního spotřebitele o tom, že syrovátka je zdravá a je velice chutná. Český trh nikdy tu syrovátku neměl k dispozici. Vlastně syrovátka byla od začátku vnímána tady jako nějaký, řeknu, vedlejší produkt, který není určený k lidské spotřebě. Kdežto všude v zahraničí využívají tu syrovátku ke kosmetickým účelům, k výrobě nápojů a tam se jasně prokazuje i v sušárenství to, že ta syrovátka má blahodárné účinky. Madeta je ryze česká společnost, která vyrábí ze suroviny pouze z České republiky a zakládá si v celém svém výrobním portfoliu pouze na kvalitě, na tradičních recepturách, na tradiční kvalitě, kterou lidé tady znají od pradávna. Ročně vyrobíme přibližně okolo 700 tun syrovátkových nápojů. Máme týmy ochutnávaček, které jsou vybaveny přímo vzorkama těch námi připravovaných inovací a na základě připomínek přímo těch vlastních spotřebitelů upravujeme tu danou inovaci až do finální podoby. Vzhledem k tomu, že se jedná o čerstvý výrobek, neobsahuje žádné stabilizátory, neobsahuje žádné prvky, které by prodlužovaly trvanlivost, tak máme možnost pouze tento výrobek prodávat tady v České republice. Tak já často slýchávám, že u nás na českém trhu není možno koupit kvalitní výrobky. Naše společnost zpracovává mléko od jihočeských farmářů a vyrábí výrobky, které nejsou nějak zastabilizované, nejsou chemicky ošetřené a veškerá ta receptura vychází z tradičních technologií, z tradičních receptů.